Co se tu stalo? Nějaká zápalná bomba zničila celou kancelář a teď vynášejí ostatky. Zločin se Walkerovi doslova hnusí. A svoji nelibost vyjadřuje s důrazem parního válce. Walker, už teď seš mrtvej! A když si na něj, nedej bože, někdo otevře ústa, zgrácí mu ukáže, kdo je pánem Texasu. Walker Texas Ranger. Každé odpoledne na Nova Action.